den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl bude výjimečný. Jak jsem již slibovala, tak je všechno trošku jinak. Máme tady dohromady 7 žen, které vám chtějí udělat radost a chtějí vám ukázat módu po svém, možná v jiných kombinacích. A jestli se vám bude tato kolekce líbit, tak na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. A pojďme už si pustit první malou modní přehlídku, která je na černé, bílé a barvičkách. Takže jak kombinovat černou a bílou? Jsou tam aktuální modní trendy, kohoutí stopa, naddimenzovaná, červený úžasný kabát Karla Ponty, prostě spousta skvělých materiálů a nádherných vzorů. Tak abych vás dlouho nenapínala, pojďme na to. Thank you.
kabáty Carla Ponty, jižní Itálie. Manufaktura, která dělá pouze a jenom kabáty nejvyšší kvality. Pojďte si s náma užít něco, co už jen tak neuvidíte. Je to vlna, kašmír, mnohdy angora. Proč si koupit kabát z vlny? Protože zahřeje, i když je mokrý. A má termoregulační schopnosti, úplně jinou gramáž, úplně jiný pocit, když ho pohladíte. A ty střihy jsou prostě geniální. Takže pojďte s námi do tajů kabátů. Užijte si barvičky nebo barvy, které jsou klasické, jako je třeba béžová a šedá. A pojďme se podívat na to, jak to slušilo našim modelkám. Já věřím, že se vám to líbilo. Dělali jsme maximum pro to, aby jste si to užili, abyste viděli tu krásu i na jiných ženách, než jenom na mě. Abyste zapomněli na to, co je venku, a na chvíličku se ponořili do krásy.